Krásný dobrý ráno. Můj den začíná klasicky tak, že si připravuju vlog, abych ho měla tak nějak předpřipravený a večer ho jenom dostříhala a zrovna jsem vám ho nahodila. No a teď koukám, že v posledním vlogu, který jsem nahodila, mi tady chybí perníček, který tam vždycky mám. Já jsem ho úplně tam zapomněla dát. Mimochodem, sama jsem si ho i kreslila, jo? Takže ten tam nesmí chybět, takže od příště vždycky perníček. To byla velká chyba, velká, Terezo. Takže takhle dneska vypadá naše snídaně. Mimochodem oba samozřejmě na notebookách. No, já jsem chtěla dělat vajíčka, ale Mark dones tady ty nejlepší rohlíky bez posypu se jmenují. A jsou ještě teploučky a pak k tomu tady máme argetku. To je snídaně pravých vesničanů. To je ono. Nejlepší, fakt nejvíc, top, top, top. Co jsi říkal? To by rád, co ty tam komentoval na YouTube, že si dáváš jako právě snídaně s paštičku. Jo, koukej, má... no koukejte, já jim normálně paštičku. Mm. Tak a já jedu na vlasy. Tak. No už se strašně těším, protože mám ty vlasy takový, já nevím, já se teďka prostě nacházím ve fázi, jak mi odrůstá to mikádo, že to není dlouhý ani krátký a je to takový nějaký. Takže já poprosím Dana, ať mi s tím něco udělá, nějak se stříhat, nebo já nevím, doufám, že mě nehrábne a zase si to neostříhám, protože si to chci zase nechat dorůst. Každopádně nechám si udělat i novou barvu, protože jsem tam byla naposled, tyjo, kdy to bylo? Teď nevím, ale vy to víte, protože jsem to natáčela do vlogu, ale já si nejsem teďka jistá. Já mám teďka tyhle super příšerný, nevím, jak jsem spala, nebo co se s nima stalo, ale mám je úplně jak uschlou slámu. No, jsem zvědavá, co vymyslíme, budu vám to natáčet, takže jedem. Počasí dneska teda děsběs. Co to? Čepkins! Jsi krásná. Videu, řekni, co jste... Tady mě nechtějí obarvit normálně. No, protože jsi blázen. Nemáš... Nemáš nic. No tak to ne. Podívej, nádherný lesklý. Krásný, podívejte se, lesklý, nádherný vlasy. Děkuji, děkuji, to je servíse, který je vždycky nejlepší. Kačička! Tam musíš žádat. Máš... Máš nějakou kolorisku tady, jo? Odložte si a... Hotovo, vlasy mám úplně nádherný, fakt jsem spokojená, ještě jsme to takhle zkrátili podél obličeje, takže mě to udělalo úplně takovej hezký tvar, fakt jsem teďka strašně moc spokojená. No a už je 3:30, takže já teďka rychle letím domů, dostříhám vlog, abych ho mohla nahodit a potom se chystám do fitka, protože co mně se včera stalo, to není normální. Já mám šanci v jednom fitku, ještě než jsem odlítala do Las Vegas, tak jsem tam byla, no a včera jsem si chtěla jít zacvičit a normálně jdu a to fitko tam nebylo.
Takže takhle jsem se dozvěděla, že fitko se přesunulo úplně do jiné části Prahy, takže jako to mně nepřijde vůbec normální, ještě když mají můj e-mail, moji adresu, všechno, nepřišlo mně žádný upozornění, nic, ještě si normálně měsíčně platím členství a oni nejsou schopní mě oznámit, že se přestěhovali úplně někam jinam. Takže teďka tam pojedu a udělám humbuk, protože chci zrušit členství, protože jsem si platila fitko, který je u mě samozřejmě, a ne, že budou někde úplně pryč. A ještě jsem tam byla, než jsme odlítali, bavila jsem se s nimi o nějakých věcech a nebyli mi schopní říct, že se stěhujou. Takže to už museli samozřejmě vědět. Takže to je nic moc, no. No, takže to mě ještě čeká, to musím dneska zařídit, pak musím do kanceláře a ještě jsem chtěla stihnout banku, ale to nevím, jestli dneska stíhám, takže tak, uvidíme, co dál, já se vám potom ozvu. No nazdar, no nazdar, ty na mě štěkáš takhle, ty na mě štěkáš, no jo, miminko. Tak a ještě vám ukážu, co jsem si koupila, tobě taky, jsi to neviděl. Yeah. A pak pojedeme, jo? Miláčku. Mm-hmm. Tak. Koupila jsem si tuhle tužící pěnu, ale upřímně vůbec nevím, jak to bude. Já to chci na objem, aby mě to jako ty vlasy trošičku zhrubšilo a vytvořilo trošičku objem. Takže jsem na to zvědavá, dám vám určitě vidět. Já mám od Kevina Murphy už docela dost produktu, ale tady tu pěnu ještě ne, tak uvidíme, jaká bude. Co jsi říkal? Že mi líto, no. Že ten vlog z Las Vegas má málo slednutí. Slyšíte to, jo? Mm-hmm. Koukněte se na poslední vlog z Las Vegas. Ne na poslední, na druhej. Nebo koupím Číňany, no, online. Až to koupím. Takže, konečně jsme dojeli do kanclu. A je tady se mnou i Mark... Ježišmarja, to je světlo. Tady se mnou... I pan Markýsek. Kolik je hodin? 7. A je tady se mnou proto, protože si ho chci vzít jako posilu do fitka. Tak jo, ještě se mnou jezdí do kanclu, když je tma, protože se tady bojím, ale... No, to je jedno. Bojím se tady, no. Trošku, jo. Tak, šup, up, je, mám hotovo, to byla rychlovka, asi sem se mnou musíš jezdit častějc, je, Tak, my už jsme zpátky, jeli jsme se teda podívat do toho fitka. Mně bylo jasný, že tam teďka nikdo z vedení nebude, že to nevyřešíme, ale chtěla jsem se tam jít aspoň podívat, kde to vůbec je a jak to tam vypadá. Co je nejhorší, je, že jsem to fitko měla prostě pár kroků pěšky a teďka to mám fakt jako daleko, takže to je docela takový nic moc, že si tohle dovolají. A to nejhorší na tom, co mě prostě nejvíc vadí, je to, že mi nikdo nedal vědět. Žádný e-mail, žádná pošta, prostě absolutně nic a to mně přijde docela jako... Že by mě měli o takovýchhle věcech informovat. A ne, že se to dozvím tak, že si budu chtít jít zasvědčit a tam to fitko nebude. A musím ještě zjišťovat, kde vůbec je, jako jo. To, nevím, to mě přijde fakt jako postavený na hlavu. To jsem vám jenom takhle chtěla říct, co se toho fitka týče. Ještě tam určitě půjdu přes den, abych jako se nějak informovala, jak to chtějí řešit, ale... Jinak mi to je v podstatě jedno, protože já mám to členství do března, takže i když s tím nepůjde nic udělat a zrušit členství, tak to prostě do března zaplatím a pak mám pokoj. Tenhle pejsek mi vždycky zvedne náladu, viď? Že jo? Ty chceš spinkat, viď? Tak já tě nechám. Tak co je? Chceš spinkat? Nebo se budem chvilku mažlit? Jako mě stačí se k němu prostě přitulit a... Je mi všechno jedno. No a ještě jsem si koupila... Ježiš. Markýz jde vařit, tak tady dělá bordel. Koupila jsem si, já nevím ani, co to je za značku, to je nějaký to DM-ko asi. Tady ten hydratační krém na tělo, protože mi to doporučila Lenička z Dermacentra, který má být dobrý. A já mám teďka... Co? Ne, krčí televizi. To nevadí. A já mám teďka v zimě strašný problém s tím, že mám suchou pleť.
Jo, tak křičí televize, teď tady začneš pouštět vodu. Tak jestli ti nevadí televize, tak ten vodu nemůže ty vůbec vadí. Vadí. No, mám prostě strašně suchý tělo, takže potřebuji nějaký dobrý hydratační krém na tělo. Takže kdybyste měli nějaký dobrý tip na dobrý tělový blíko, ale já si myslím, že tohle bude dobrý a bude mi to stačit, jo, ale určitě tipů není nikdy dost, takže mi to když tak určitě napište prosím do komentářů a já zkusím tohle a dám vám když tak vědět. A stojí pár korun, takže si myslím, že super, jsem na něj zvědala. Ježíš. Jsi z toho nervózní, víte, teďka dělá bordel. Tak a Markýsek uvařil večeři. Jak se to jmenuje? Tortellini s nějakou sírovou omáčkou, takže... Jdem to ochutnat. Dobrou chuť. Máš velkou porce? No máš docela nálož, no. Ale tak co, jsi chlap, ne? Přesně. Správnej chlap. A ty tortellini jsou plněný špenátem. A je to fakt strašně výborný. Riakota. Výborné. Tak já jsem se přesunula a jdu stříhat tenhle vlog. To jsem vám asi dlouho neříkala, že jdu stříhat vlogmas. Každopádně musím jít stříhat. No a potom si chci stihnout ještě chvilku kreslit. Doufám, že nebudu úplně unavená. Každopádně jdu tady zrovna vlog ukončit. Moment. A tady ještě máme malýho miláčka. Ten by se taky s váma rád rozloučil. No, takže já se s váma jdu akorát rozloučit. Moc doufám, že vás to ještě nenudí. Takhle každý den vlogy. A to by škrundá bříšku takhle. No jo, napopanej, no. Takže moc doufám, že se vám vlog líbil. A my se vidíme zase zítra. Tak se mějte krásně a ahoj. Čau. Často si s Markem představím, jaký by měl jako třeba hlas, jo, jestli jako jo, čau, anebo ihoj, nebo něco takového, jo, ale co myslíte? Podle mě záleží na situaci. Občas vypadá jako křehká květinka a občas jako největší frajer. Teďka by mluvil jako totální zabiják určitě. Čau, no jasný. Tak se mějte, zítra se vidíme. Tak čau. Tak se mějte, zítra se zase uvidíme. Ty vole, já už ho nechám, nebo se ze mě zblází. Tak jo, pa.